Hlavním místem, kde dnes budeme pátrat, je naše vlastní nitro. Rozum i instinkt. Ovšem na takovou cestu se nemůžeme vydat s postoji a názory nehybně zarostlými v naší mysli. Musíme to vše zpochybnit. Teprve, když tím vším zamícháme, můžeme zahlédnout směr. Teprve pak dosáhneme toho, po čem toužíme a uhasíme žízeň. Co vlastně je smyslem života? To se dozvíte tady a teď. Tak jdeme na to. Nazdar. Jmenuji se Martin Werner a tohle je můj příspěvek na kurz. Blbost. Ten stativ musíš utáhnout. Já vím, ale ono to nějak nejde, víš? Tím kolečkem. Ne, tím vlevo, co pak ho nevidíš. Ahoj, jmenuji se Tereza Lefnerová a tohle je Mirek Nedobil. Kurzu se účastníme už po třetí, z toho po druhý pomáháme s jeho organizací a pokaždý nám to hodně dalo. Čas vstávat byl před půl hodinou. Včera proběhla taková menší akcička, ze který si nepamatuju, ale Loutr vůbec nic. Možná by mohl něco vědět tady, jak se jmenuje. Radek, jo. Radku. Já nejsem Radek. Ne? Radek tam nebyl. Aha, tak kdo tam byl? Haló? Jo, já to máš. Rituál se říká sérii úkonů, které děláte každý den. Někdy se tomu taky říká neuróza. A to je pan Bobík. Bobík. Zadání tohohle videa pro kurz o smyslu života znělo, abych ukázala svůj pohled na svět. Tohle ho teda vystihlo. Radši to smažu. No papej, to je můj hodnej kocourek. Čau. Ahoj. Tak tohle je hvězda dnešního rána. Moje spolubydlící a taky kamarádka Klára Hanušová. A tohle je Křenovcová. Zase si včera zdrhla, viď? Vždyť tam byla hrozná nuda. Hele, u každého mejdanu musíš přečkat ty první 3 hodiny. To je zákon. Zákon dlouhý zápalný šňůrek. Ale pak to začne bouchat. On si někdo všiml, že jsem tam nebyla, jo? Ty a ty tvoje komplexy. Kromě toho myslela jsem, že se ti tam líbil ten Tomáš. Cože? A tady ho máme. Tak co už jsi to rozmyslel? Přijdeš zítra za mnou na víkend? Kamže? S Klárou tam jedeme. Když přijdeš, tak nebudeš litovat, bude to tam super. No, spíš se tam můžeš něco dovědět. Já musím jít na záchod. Tak hlavně nenechá vyzvednutý prkínko, jo? Vidíš? Kdyby si neodešla tak brzo, tak za mnou hlavně. Takhle jsem ho dostala já. Mně se tam stejně víc líbil Radek. Tak to jste přehnal. Pardon? Myslela jsem tady pana Wernera, ten poslední záběr přehnal. A co na něm bylo? Co vás tak rozrušilo? Nakreslil svastiku na zrcadlo. Aha. Máte možnost si vybrat. Buď to jsem náceka nebo filozof. Já bych řekla, že jste spíš puberťák. Slečno Terezo, řekněte mi, jakým směrem mířily ty lomené okraje z toho symbolu? Vlevo. Tak je to jasné. Pan Werner zkouší naši pozornost, že? Tady totiž nejde o klasický Hakenkreuz, symbol nacistického hnutí. To by jeho konce museli mířit doprava. Vlevo míří konce u původní svastiky, která v Mongolsku symbolizovala sluneční kotouč. Kolik asi běhá po ulicích filozofů v bombrech, co si to pletou? Podle ezoteriků se navíc Hitler tímto způsobem snažil přeměnit bílou magii v černou.
A já se domnívám, že pan Werner se nám tady snaží v duchu nejlepší nihilistické tradice naznačit, že mezi dobrem a zlem prostě není podstatný rozdíl, pokud se nemýlím. Mýlíte. Já se tím nesnažím říct vůbec nic. Ano, a to je také typicky nihilistické. No jestli váš život vypadá tak, jak nám tady předvádíte, tak se nedivím, že hledáte jeho smysl. Tak jsme se dozvěděli něco o sobě, také o druhých. A to je dobrá startovací čára pro to, o co se tady budeme tento víkend pokoušet. Já si myslím, že to, co pan Werner tady natočil, nemá Pane vůbec... Nedobilé, nezapomínejte, že diskuse bude až v neděli. Francis Bacon řekl, že není možné dokončit závod, pokud není správně vytýčen jeho cíl. Jenže co je cílem lidského života? Zpočátku se zdá být všechno jasné. Hlavním cílem spermie je oplodnit vajíčko, to je jasný a jednoznačný cíl. Když pak spatříme světlo světa, je naším jediným cílem sát mateřské mléko, abychom zvýšili šanci na přežití. Ale pak se cíl začíná rozmělňovat, rozpadat. Jak souvisí to, jestli udělám maturitu, se smyslem mého života? A existuje vůbec něco jako smysl života? Blíží se noc, zvířátka už půjdou spát. Na černej les měl bys si teď pozor dát. Oslabené kusy loví myslivci. Na hrobě svým nebudeš mít kytici. Borlice zatrouví, tak hlavu zdar. Tak radši poklekni, skloň hlavu svou. Myslivci pekelí po tobě jdou. Tak radši poklekni, skloň hlavu svou. Myslivci pekelí po tobě jdou. Většina lidí řeší tuto otázku tak, že si vytvoří takzvaný náhradní cíl, k němuž se prostě upnou. Základních typů náhradních cílů rozlišujeme 5. Za prvé, práce čili kariéra. Za druhé, koníčky čili hobby. Za třetí, alkohol čili drogy. Za čtvrté, víra. A za páté, život věnovaný rodině. Je velice těžké nepodlehnout těmto pohodlným náhradním cestám. Vyžaduje to velké vzepětí naší vůle a naši trvalou bdělost. A tím se dostáváme k problému s většinou filozofů. Jejich moudrost se zrcadlí v jejich životech a často také ve způsobech jejich smrti. Tak, a teď si dáme přestávku. Pardon. Já si dám kafe. A co to máte vy? Absint. No, dobrý pití. Mně to nechutná. Tak proč to pije? Protože je to pozér. Chuť se přeceňuje. Hele, co si vy dvě myslíte o tom, co tady Rajneš vykládal? No víš co, já myslím, že to bylo docela zajímavý. Já neříkám, že to nebyla zajímavá intelektuální exibice. Ale pořád jsou to jenom keci. A co jste čekal? Proč jste sem vůbec jezdil? Co kdybych věděl?
Polez ven. Sakra, dělej. Jo, co je? Jsem tě chtěl jenom sebrat, ne? Nešle do svaženice! Sokrates řekl, pokud vypiji jed o něco později, nestane se tím nic jiného, než že budu směšným sám sobě, protože lpím na životě. Tak má umírat filozof. Johann Fichte zemřel roku 1814 na tyfus, jímž se nakazil od své ženy, ošetřovatelky raněných v lazaretu. Jistě, mohl se býval nakazit prozaickou syfilitidou. Dobrou chuť, pane Wernere. A pak by žil o 3 roky déle, jenomže to by jeho smrt nebyla tak oduševnělá. Tak má umírat filozof. Friedrich Nietzsche se zhroutil na ulici ve věku 42 let. To by byla dobrá smrt, kdyby se tak nestalo následkem toho, že seřval jakéhosi vosku, aby tolik nevyčoval svého koně. Tak nemá umírat filozof. No jo, jsem ten pornoherec. Je to určitě tady? Jo, jiný motel na samotě tady není. Díky. A pane Dante, chtěl jsem se zeptat, nemohl bych dostat nějaký váš podpísek? A já tady nemám žádnou videokazetu. To je v pořádku. Jo, super. Tady máte, příliš hustou smetanu. Jo, perfekt, díky moc. A chtěl jsem se zeptat, ta Silva tady má jako pravý? A vy tady budete něco točit? Jasně. Červenou lucernu 8, volně podle Jiráska. Dneska dělám 2 anály. Jiráska, toho žeru. A má je umělý. Fakt? Díky moc. Jak říká Fellini, film je podvod. Naschle. Díky, naschle. Představte si, že v Amazonii žijí domorodé kmeny v tak hustém pralese po celé generace, že vidí pouze na několik metrů. A když takového domorodce vyvedete do širého prostranství, on zase vidí jen těch pár metrů, tak jak byl zvyklý. Ano? Dobrý. Jdete pozdě. Já vím, já se omlouvám, nemohl jsem to najít. Nemusíte se omlouvat, příteli, každý hledáme. Hlavní je, že jste dorazil. My dneska děláme skupinu? Máte příjemnou ruku. To nepopírám. Práce ve skupině umožňuje poznat jeden druhého. A vzájemné poznání, to je základ. Kdy budou dvojice? Zítra? Dvojice? To je zajímavý nápad. Myslel jsem, že budeme pracovat pohromadě a potom byste chodili jednotlivě, každý za mnou. Tedy já na to nechci mluvit. Je to vaše koncepce, ale bez urážky. Myslíte, že to zvládnete? Přece ve vašem věku? Svého času jsem dělal skupiny až o 50 lidech. A na každého se dostalo. A to bylo sotva před 2 lety. Fakt, jo? Ano. To jsi teda sekáč. To je zvláštní, že nikoho z vás neznal. Ale vy jste mi nějaký povědomej. Neviděli jsme se někde. Já tebe teda ne. Nebo si nespomínám. Dobrý, praví co? Tak mojich už se mezi profíkama moc nevidí. Aspoň mě nebudou studit v hubě. Chlapi, taky vám přijde ten silikon tak studený. Poslouchejte, vaše chování. Co? Promiňte, moc se omlouvám. Michura Karel.
Vy budete asi rýža, co? Já jsem si vás vůbec nevšiml. Pane Měchuro, máte s sebou prezentační videokazetu? Jasně, samozřejmě mám. Tak nám to puste, Dovolu kotě. ať se o vás také něco dozvíme. A ať doženeme časovou ztrátu. Vyberte prosím jenom ty podstatné momenty. Já si můžu pohrát zatím. Já tu tam mrdnu. Tak tady to je. Tak tohle jsem dělal loni. Tohle je klasika. Solidní anál. Akorát jsem to trošku podcenil s gelem, takže ten její řev není ani moc hraný. Tohle už je trošku extrémnější situace. Zajímavý grupáč. Byli jsme na ně 4. DVDA. Tady jsem to trošku přestřík. Odnesla to kamera, no ale... Tohle opět normální. Trocha feastingu. Tady máme nějaký teasing. Ano. A tohle už není moc zajímavý. Běžný sádlo máslo. No tak to bylo nejlepší video ze života, který tady kdo pustil. Já se vážně omlouvám. Já jsem nevěděl, že tady máte ten kurz. To byl prostě omyl, no. Nesprávný otvor. Nesprávný otvor. Otvor? Jo, jasně, už to nemusíte vysvětlovat, já to chápu. No, tak já půjdu do kuchyně zkontrolovat, jestli už je ta večeře. Doufám, že to, co jste viděl, vás nějak snad asi nerozhodilo. Nechte toho, Wernere. Nenapadá vás, že na tváři cítím pohyb vzduchu? No takže jestli to dobře chápu, tak vy všichni jste vyplázli několik tisícovek, abyste se tady motali v tomhle prázdném hotelu a hledali přitom smysl života, jo? Ale ten hotel není prázdný, je tu ještě personál. Dramatický rozdíl. A mohl bych se přidat? Pornoherci se zajímají o smysl života, jo. To víš, že jo? Víc, než si myslíš. Protože vědí, že tohle to rozhodně není. Pornoherci se pletou. Přátelé, klid. Diskuse bude až v neděli. Chtěla jsem se zeptat, kdy bude ta večeře? Tak za hodinu. Teprve teď nám pan Daněček přivez vepřový na minutky. Až za hodinu? Doufám, že jste nezapomněli, že pan doktor Rajniš je utilitární vegan. A já vlastně skoro taky. Jíme pouze to, co zemřelo přirozenou smrtí. A pouze ovoce, které samo spadlo ze stromu. Samozřejmě až na mrkev, protože ta má jiný vegetační cyklus. Víme? Mysleli jsme na to. Tady pan Daněček mu něco převezl. Vážně? A co? 2 chcíplý veverky, užovku a 3 dny starýho krtka. To bude mít pan doktor radost. No já osobně si myslím, že sex ti život docela v pohodě vyplní. Teda když je dobrý. Orgasmus jako smysl života, jo. Já vím, nezní to nic moc, ale pro mě je sex jeden z nejintenzivnějších zážitků v lidském životě. Čili víš co? Proč ne? Takže vy všichni se zajímáte o smysl života, co? Tak tím pádem tady mám něco pro vás. Ať můžete přemýšlet o světě a svý úloze v něm. Ježíši Kriste, on je to jehovista. Jo, já už vím, odkud tě znám. Ty stojíš nahoře ve vestibulu na Želivském. Je to pěkný záhul na nohy. Jdeš si pro to hned? Nemůžeš mi to sem hodit. Pár kroků navíc vás snad nezabije. To je zajímavé, že to říkáte, doktore. Protože já k tomu mám takový přípodotek, který tohle celkem řeší. A sice, že my bychom z toho neměli vyjímat Boha. Respektive ne Boha, ale Jehovu. Protože to je jeho pravé jméno a tak bychom ho měli vždy označovat a chválit. Což můžeme díky písmu. Já jsem Bibli čet. A ještě nudnější než Mein Kampf.
Protože právě díky písmu můžeme poznat Jehovovo jméno a pochopit jeho význam. Druhá kniha Mojžíšova 3.14. Dost dobře je to popsané v našem časopise. Když si všichni nalistujete stranu... Pane Měchuro, vy asi dobře znáte Bibli, víte? A víte, co tam třeba říká Kristus? Řekl třeba jděte a čiňte učedníky. Což je v podstatě to, co tady děláte vy, ne? No, ale jinde třeba taky říká, to já jsem přemohl svět. Nezdá se vám, že Kristus je největší chvastoun v dějinách náboženství? Daněček. Blbeček. Haló? Je tu někdo? Jsem pitomá. Jsou kšefty, co? Tak se tady měj. Co tam ten kuchař dělá? Na takové rozhodnutí není nikdy pozdě. Pomůže vám to najít smysl života. Takže si stačí ten časopis jenom předplatit. Víte, kolik má procitně ten náklad? 22 755 000. 22 755 000 čtenářů se přece nemůže mýlit. Strašně zajímavý, že ve starých překladech Bible se jméno Jehova objevuje 7000krát. Když to v nových překladech je pouze 300krát. Ano. Což je strašně zvláštní, protože jako každá věc, každá živá bytost, všechno má své jméno a to jméno má i Bůh. To jméno je Jehova. Takže když tady prohlídnete náš časopis, který vám v podstatě všechny tyhle věci rychle, stručně objasní. Zajímavý, no. Třeba tady
No úplné rodiny mají mnoho problémů. No to mají snad všechny rodiny, ne? Ale nemusí je mít. Aha. A proto jsem tady. To je fajn. Tak nejenom proto, ale... Jsem tady asi na výběr. Vypadá to zvláštně, co? Nekonečno paralelních vesmírů. Z toho úplně mrazí. Protože ve všech je Rejniš. Oblábolí. Proč vy se musíte pořád chovat jako debil? Mimikry. Abych splednul s okolím. Hele, tak mi to ukáž už. Tak se na to podíváme, jo? Nebyl někdo z vás teď nahoře? Proč? Já jen, že jsem tam někoho viděla a vypadal dost divně. Asi nějaký bubák. Buba? Tak já je půjdu do té kuchyně radši znovu zkontrolovat. Teď jsi tam byla? Já vím, ale když nemají pocit, že jim někdo dýchá na záda, tak stravu pro nás vegany vždycky odbudou. Vždyť tyhle lidi znáš. Já tam dojdu. Na tebe by nedali. Já sama. Tak. A my můžeme zase o kousek postoupit v našem výkladu. Už ne. Možná už je otevřeno i tady. Podle Johna Lillyho všechno, co si člověk dokáže představit, existuje. Klid. To je jen takový bonmot. No hurá. To je zajímavá představa. Je vám doufám jasný, že budu chtít vrátit zápisník. Do prdele. Mám nápad. Jsou to myslivci. Samý chlapy. No a? Schováme se na dámský záchodky. Bravo. Bože můj. Rozklokoště, teda světák! Pryč! Fuj, 13. Tak do 13 nejdu. Prosím tě. Díky Jehovovi. Co je? Kde je vlastně pan doktor Rajniš? Jací zombie, to je nějaký kanadský žert? Halo? Kde jste kdo? Halo? Kdo je to? To jste vy, slečno Terezo? Jestli je to kanadský žert, tak to není vůbec vtipné. Tedy trochu ano, protože humor na úkor handicapovaných je téměř vždy legrační, ale... mám vás! Kdo je to? To je Werner? To by mohl být Werner. Vám by se to tak podobalo s tím vaším syslem pro humor. No tak Wernere, nechte to. Au! Vy jste mě kousl. Au! Vy máte štětku za kloboukem. Vy jste myslivci. Budu zežrán. Zombie myslivci. Tak nemá umírat filozof. No jo, Ježíši Kriste, vy jste tam toho Rajniše nechali. My?
Snad my všichni, ne? Výborně. Kolektivní vina. Hned se člověku uleví. No, takže já se tam pro něj vracet nebudu. Zrovna jsem to chtěl říct. Ještě, že jsem počkal. Jsi ten špatnej ty. Ale musím se vrátit pro Terezu. Ale nehraj to na nás. Přece ji tam nenechám! Lefnerovou. Proč ne? Pánové, může mi kurva někdo říct, co to bylo? Zombie myslivci. Zombie myslivci? To je nějaká blbost, ne? Přesně. Přišli jsme sem hledat smysl života a našli jsme nesmysl. To není nesmysl. Náhodou to dává perfektní smysl. Jo. A jaký? Konec světa. Poslední hodiny satanova systému věcí. Máte poslední možnost se k nám přidat. Můžu vás pokřtít v koupelně. Ježiši Kriste. Takže to máme prvního. Může mi kurva někdo místo těch blbých keců říct, co budeme dělat? Hlavně nebuď hysterická. Já nejsem hysterická, mě by jenom zajímalo, jestli má někdo nějaký plán. No tak třeba ty bys mohl na něco přijít, ne? No. Jemu plán vymyslí Lefnerka. No ty taky děláš, jako kdyby tě to vůbec No, nezajímalo. protože můj plán je jednoduchý. Nedělat vůbec nic. A co to je kurva za plán? Stejně nás všechny sežerou, ne? Tak co? Přece tu nebudeme ječet a pobíhat jako v nějakém béčkovém hororu. To je trapný. Člověk by měl umřít stylově. Jako filozof. Já nevím, jak vy, ale já plán mám. Hurá, konečně někdo, tak pojď sem s ním. Budeme se modlit. Potřebuji se napít. Ale Terezo, teď, když je pan Rajniš mrtvej, mohla bys mi říct, co byl podle něj ten smysl života? Nejseš přece na tomhle kurzu poprvé. To ne. To by nebylo správný. Každou chvíli můžeme umřít. Všude kolem nás jsou ty zombivci. Co? Zombie myslivci. Hele, Terezo, prosím tě, řekni mi to. Nedělej koloušky. To prostě nejde. Hele, to nejde ani říct, k tomu se každý musí přes všechny překážky dopracovat sám. Vymysli něco, dostat mě do bezpečí a řeknu ti to. Ty jsi ale sketa. A co zkusit zavolat pomoc? Originální. Budeme volat o pomoc našeho pána. Hodná Klárka. A co když už ovládli celou planetu? Obvykle to tak bývá, ne? Tolik myslivců na celém světě není. Škoda, že tady není signál. Signál neboli znamení. To by mohl být i za jáž 60. Nemohli bychom aspoň zatlouct dveře? Není tady někde nějaké kladívko? Obvykle ho dávají s ručníkem a mejdlíčkem na postel. Ha. Do koupelny! Takhle tady nemůžeme stát věčně. Co budeme dělat? Už tady nebudu ani zkazit. No co? Jseš v pohodě? Snad jo. Musíme to antikrista něčím svázat. Roztrháme prostěradla? Toto nás paní pokojská nepochválí. Že já jsem se musela ztratit zrovna s tebou. Co s tím? Kdo hoří? Neútočí. Ty, Kláro, já myslím, že bychom jim neměli ubližovat. Cože? Již já jsem vždycky byla proti vybíjení ohrožených druhů. V podstatě i všechny kožichy mám z uměliny. Cože? Zombie, že jsou ohrožený druh? Kolik si jich ve volné přírodě viděla? Ale
Já vím, že to zní divně, ale pochop, že oni jsou taky součástí ekosystému a že když my ten ekosystém narušíme, tak v podstatě narušíme celou rovnováhu. Co to melu? Ježíši Kriste, co já tady dělám? Proč já jsem sem vůbec jezdila? Proč já jsem se na nějaký smysl života nevysrala a nejela jsem radši nakupovat do Londýna? Hele, kluci. Co je? Chci, abyste mi něco slíbili. Co? Kdyby mě někdo z nich kousal, tak chci, aby se jeden z vás postaral o to, abych se nevrátil zpátky. Neblbní. Jako on. To by pak bylo království nedecký v hajzlu. To je jasný. Slibte mi to. Ale, jsi myslivec? Nejseš, tak nemůžeš být zombie. Slibte mi to. No jo, slibuju. Doktor Reinisch měl s těma sebevražednýma tendencema asi pravdu. Ten plán nemůže vyjít. V kuchyni jsou zombie, prosím tě, radši už nic nevymýšlej. Ale ty klíčky, co jsi viděla v kuchyni, přece logicky musí patřit k nějakému autu, ne? I kdyby tam ty klíčky ještě byly, říkám, i kdyby, tak... Terezo, Co je? diskuze bude až v neděli. Jo, máš pravdu, dobře. Když nikdo nic nedělá, tak to něco musíme udělat my, no ne? No jasně. Sakra. To je všude kolem pořád řečí, jaký jsou chlapi ochránci a řešitelé a když jde do tuhýho, tak si stejně nakonec všechno musíme udělat sami, no ne? No jasně. Víš co? Jdem na to. Ukážem těm chlapům, jak se to dělá. Budeme záchranná mise, no ne? Jasně. Neodchází, ještě chvíli zůstaň sám a poslouchej. Stůj, neodcházej, prosím, stůj, ještě chvíli zůstaň stát a poslouchej. Hele, jak to, že se vlastně hejbe, když má být dávno mrtvej? A koho to sere? Vzal mi tam pod postel. Jo. Nepokousal mě sako? Ne. Hele ty, No. pojď si zapíchat. Co? Pojď si zapíchat pod jeho pistol. No víš co, já za chvíli asi pravděpodobně umřu. A poprvé v životě mám možnost zapíchat si s profesionálem. Takže je jasný, že to bude nátěr. Logická úvaha. Nezlob se, ale já teď na práci nemám vůbec pomyšlení. Nemáš ještě cigáro? Já jsem přestal. Já taky. To jsem ale debil. No. Takovýhle abstinenční příznaky jsem ještě neviděl. Co je ti? Ta svině mě kousla. Do prdele. Dělejte něco. Co? Do prdele. Kurva, to je bolest. Mění se. Je pokousaný, mění se. Ať tě nekousne. Hlavně bychom neměli být zbrklí. Čas ještě je. On se tady bude ještě chvíli zmítat, tak něco vymyslíme, ne?
Je po něm. Kurva, to šlo rychle. Tak. Co teď? Tak o něčem přikryjte, pane bože. Jehovo. No. Někdo to dělat musí, ne? No taky musíme zařídit. Co? Musíme zařídit, aby se nevrátil. Co? Ani náhodou. Myslíš, že jsem blázen? Myslíš, že tady někoho zabiju? Proč ne? Třeba proto, že bych šel do basy, víš, a na hodně dlouho. No, pochybuju, že bachaři budou horší než ta tvoje Lefnerka. A slíbil jsi mu to. I když nic nemá smysl, sliby se musí dodržovat. To nemá logiku. No jasně. Ale ty si na rozdíl ode mě nemyslíš, že nic nemá smysl. A nezapomeň, že ty a Lefnerová tenhle kurz spolu pořádáte. Takže jste za nás zodpovědný. A vsadím se, že Lefnerová by z téhle situace nevycouvala. Protože není srab. Nech toho. Čeho? Když na mě takhle mluvíš, tak já se nemůžu soustředit. Hele! Každou chvíli může ožít jako lesupán. Dělej, už ožívá. Já jsem ještě živej. Teď už jenom 22 754 999 čtenářů. Jsi švůl. No, někdo to být musí. Teď ho dodáš. Ne, tak to neudělám teda. Dobře. Navlíkni mu tohle přes hlavu. Ne. Tak do polštáře slíp mlátí. Ne. Máš volný pole k seberealizaci. Ještě? Jo? Ten švachta. Je? Je? No, mrknu se. Tak za tohle nás paní Pokojská definitivně nepochválí. I po něm. Hele. Tohle to je nějaký vetřelčí sliz, nebo co? To je oko. Oko? Oko. Tak to jo. Běl mu. Já chci pryč. To bychom rádi všichni. Já tady s tím mrtvým jehovistou nebudu. Bohužel jsme v obklíčení. Už nebouchaj. Určitě tam pořád jsou.
Do prdele, zavři ty dveře, ty jdeš mám to jedna ožrala, neukojila! Skamně, Janko! Nešahej na mě! To nejsem já! Vedle mi šahá na kozy! To taky nejsem. No, tak asi si na ně šahám sama, ne? Kdo si myslíš, že jako obvykle drží dveře? Tak jdeme. Stejně tím nedělám! Další neschopný chlap. a 90. let. IS 98. Nevíte, kde je tady nějaký motel Halavi? Vím, ale tam už teď nikdo nejezdí. Tomáši, Vy znáte moje jméno? vy vypadáte jako Tomáš. A nechtěla byste třeba zajít na kafe? Končím za 4:15. To už do toho motelu nepojedete? Ale asi bych mezi ně stejně nezapadl. Co to tam dělá? Já vím, tak dělej to auto, ale já nevím, který to je. Zabítej! Neotvírej! Jedeš? To teda byla ale záchranná mise. Co teď? Zpátky do sklepa. Huš! Hele, tady je voda. No, ano. Není tady telefon? Myslím, že telefon je v kuchyni. No, tak myslivce si teda nedám. Byl jsi na bar. Pozor, mám mokrý ruce. Usmažte se, svině! Smažte se svině? Myslivci.
Sportsman, jsem ledově v klidu. Když roztáčím disky, dávám lidi do pohybu. Umím to rozet, ale nejsem tady sám. Na pódiu za sebou svoji partu mám. B-boys tu zpívaj, B-boys jsou tady. Nikdo nesmí chybět, na tvýhle párty. B-boys tu hrajou, jen pro tebe. Tak se k nám přidej, ať to rozjedem. Máš co si čajou, jsou tady B-boys, přináší přesně to, co máš rád. Tam to musí být jatka. Udělal jsem mozkový vítěz. Ne? Tak ty ten telefon v kuchyni. Sakra. Nefunguje? Ne. Co teď? Chodit ven teď nemá smysl. Tady máme větší šanci. Co blbneš? Můj mozek nikdo nedostane. No, dobře. Počkáme tady do rána. A pak se jim pokusíme utéct. No. Kluci jsou kámoši a mají se rádi. Filio a Mackensen. A jejich životy jsou seriály. Existují tady sem. Kluci jsou kámoši a mají se rádi. Nikdy nevymění dres. Ze žlutý ponorky do žlutýho tanku. 4 tankisti a pes. Spou. Uvaga, uvaga. Baví mě ty tóny a povoduje raka. Uvaga, uvaga. Baví mě ty tóny a povoduje raka. Uprostřed bílých stěn stojí Filio a Mackensen. Tak za tohle by je paní pokojská nepochválila. Paní pokojská? Paní pokojská je tady. Kluci jsou kámoši a mají se rádi. Nikdy nevymění dres. Ze žlutý ponorky do žlutýho tanku. 4 tankisti a pes. Zvou. Uvaga, uvaga. Pálí mě ty tóny a povoduje raka. Uvaga, uvaga. Pálí mě ty tóny a povoduje raka. Uvaga, uvaga. Pálí mě ty tóny a povoduje raka. Hele, myslíš, že cítěj bolest? Já myslím, že ne. Přesvědčíme se. To je ale morálka. Pojď si se mnou hrát. Na zkoušku budem spolu spát. Pod peřinou na peřinou furt nebudu hrát. Ty jsi mě zachránil. Už zase. No jasně. Ty jsi dobré. Tak pojď. S náma nejdeš.
to tady provádíš? To je Ano, co to je, Miroslave? takový experiment, jestli to na ně funguje. A tohle je taky experiment? To já ne, to Werner. Z Wernera si příklad neber. No tak to jsi mne tedy zklamal, Miroslave. Ty kouříš? To jsi mě teda zklamala. Co je to za klepání? To klepání jde odtud. Dobrý večer. Co jste tam dělal? Ty blbý dveře se nedají zevnitř otevřít. Celou dobu tady klepu a ulákám. No vidíš, jak to, že jsi mu nepomohl. Ono je zase dobře, že jsem tam celou dobu zůstal. Díky tomu jsem to nakonec celý přežil. Co to bylo? Zaslo světlo. To vidím taky. Hele, něco se stalo v oblíky se. Proč? Musíme za ostatníma. To ani kam nejdu. Cože? To má smysl, zůstávám tady. Neblbní. Budu tady čekat, dokud mě nesežerou. Hele, nemůžeme ji tam přece nechat. No to je pozdě, je po ní. To je hrozný. Jak to, že je zasnuto? Vypli brout. To nějaký divný, ne? Vždyť jsou úplně blbý. Tihle nový asi ne. Víš co? Tak mi vyliš. Jednou mi to stačilo. Říkal jsi, že ti to nevadí? Taky, že nevadilo. Chuť se přeceňuje. Co jí to dělá? Myslím, že ji vyvrhává. To snad ne. Teď musíme pryč, ven z motelu. To je blbost, já jsem venku byla. Víš, kolik jich tam ještě je? Sakra, nehádej se se mnou, jdeme. Já nikam nejdu, říkám ti, že je to blbost. Ty si myslíš, že tady budeš poloučet, nebo co tak? Je!
Dobrý večer. Tady jsem. Sežerte si mě. Haló! Kdo mě chce sežrat? Je tu někdo, kdo by chtěl můj mozek? Cogito ergo sum. To snad ne. Vy mi nedáte pokoj ani po smrti. Dobrý učitel nikdy neopouští žáka uprostřed výkladu. Pokračujeme v kurzu. Musím to akceptovat jako dospělý člověk. Wernere! Wernere! Nekoukej za sebe, světlo je před tebou. Postav to před sebe, fobie se rozplynou. Podaruj si těle, zažij tomu rozvoj. Nešumej bez tebe, a žij svůj lepší život dál. Ivano, vylez si se mnou. Sem, dělej. Dělej, vylez. Budej mu ruku vytáhnout. Jsi naše druhá. Pojď. To nejde. Nepouštěj mě. Nepustím. Vy to pořád nechápete správně, Wernere. Berte to jako takový námět přemýšlení. Prostě myslivci zbavují stádo těch oslabených kusů. Vy jste Magory po smrti. Musíte to vidět tak zjednodušeně, Wernere. Věci jsou trochu složitější, než se vám zdají. Ivano. Vzpomínáte si, jak jsem vám na začátku vykládal o instinktu a rozumu? Jak musí být v rovnováze? No tak tady to nádherně vidíte. Až ti myslivci, to je jasný instinkt. A ti inteligentní supermyslivci, no tak to je rozum. Jaký supermyslivci? Aha, takže vy jste ještě neviděl, co? Koho? No si vezmu za chvilku do práce Hanušovou. To je taková ironie osudu, že zrovna Hanušovou, která se tak snažila dostat se k podstatě věci, k samotné dřeni, k jádru, k tomu morku toho problému. Wernere, vy jste mě zde omylem zavřel. Pomoc! Pomoc! Opustili slepce! Smůla, Miroslave. Tvůj mozek nás toho dostane, Miroslave. Nežil jsi zbytečně. Hanušová! Žerte se, hajzlové! Co mi ten kurz dal? No víš co, to bych taky ráda věděla. Každopádně mě sere, že jsem ho nedodělala a nevím, v čem je teda ten smysl života. My jsme po smrti poznali, že všechno se řídí příčinou a následkem. Všechno se člověku vrátí. Já jsem byl na ty zombie moc přísnej a proto jsem takhle upadl. Člověku se prostě všechno vrátí. Ano.
Já si vzpomínám, že nás doktor Rajniš před něčím takovým kdysi varoval. Ptal se tě někdo na něco? No takže abych to shrnul. Jehova mě teda pěkně zklamal. Tím, že mě nechal takhle zemřít a odepřel mi to království nebeský. To teda nevím. Ale myslím, že to, co mám teď, to bude fungovat docela určitě. Už jste někdy slyšeli výraz operativní Titan 3? Ohnivá zeď? Neslyšeli? Scientologie. Dokonce i Tom Cruise je členem. Pánové, vy jako reprezentanti rozumu... Omlouvám se. Jděte už s tou kamerou do prdele! Čerstvý mozky. Ty mě zachraňuješ. To ale neznamená, že bych se nějak změnil. Nebo že to nějaký vyšší smysl. Aha, takže ty jsi mě zachránil kvůli mě samotnýho. Teď si na to přišla. Od začátku na tobě můžu oči nechat. Tak proč jsi spal s Křenovcovou? Jak to víš? Jde to z tebe cítit. Inu, jak praví Jung, iracionální, chaotické a nesmyslné je integrální součástí skutečnosti. Ale abych vám dořekl to, co jsem prvé začal. Smysl života můžete najít teprve tehdy, když naleznete rovnováhu mezi rozumem a instinktem. Chápete to? Dejme tomu, že já tady ku příkladu zastupuji váš rozum. A to by mě zajímalo, kde se fláká váš instinkt, protože ta rovnováha, ta je životně... Prosím tě, tu slonu, A nebo mohl přijít UFO zachránit. Pánové, kávička. Děkuji. Jakože UFO je ten rozum a myslíte instinkt. UFO. To je kravina. To už jsem spíš pro toho sněžného muže, to mi připadá víc filozofický. Co ta kamera? Kamera? Jaký je režisér takový film? Co si o tom myslíte? Co? Kamera?
Co to bylo? Já nevím. Ale rozhodně o tom nebudem hloubat. Vypadnem odsud. Jo. Inu, jak říká Jung, iracionální, chaotické a nesmyslné je integrální součástí... Počkat. To už jsme slyšeli, ne? Co to má znamenat? To mám jít do lesa, zalezat do hlíny. Já tedy nejsem proti občasné meditaci, ale... Kam jdete? Diskuze bude až v neděli. Rozum a instinkt musí být v rovnováze, Wernere! Až dorazí váš instinkt, já se vrátím!